Cintia 17. Napřímo. Cintě, se 16.53, použity donocovací prostředky, přeložená pouta, poslechnutí výzvy, volně mu tady pobíhal pes, užíval alkohol, nerespektoval výzve a napadl mě. Jo, posílám ti tam blízko. Jo, díky. Dobrý den, pane. Já vás požádám, abyste si teda přivázal pejska na vodítko. Co? No tak se přivážte. Takovýho velkýho psa bez vodítka. Nezvěte na mě. Vy prokažte totožnost. Tak, to vás jménem zákona vyzývám. Zanechte práci právního jednání. Zanechte práci právního jednání. Koště, mě nezajímáš. Jo, takže vyjďte totožnost. Prokažte mi totožnost. Požíváte tady alkohol. Tak vylitej ty koště. Dobře, tak si to. Berte, přestaňte mě urážet a prokažte vaši. Budete předveden. Budete předveden, nebo co? Tak co, když se bojí, budete předveden. Proč bych přeložená pouta. Neuposlechnutí výzvy. Přeložený pouta, jo. Na ruku, na plnej ruku. Pán Kalda, takový odpor, že jsem musel připoutat tady k zábradlí, jo. Líza, já 17, prosím tě, pouta se vymotá, čas je 17.02. Tě, takže nakonec pána budeme jenom oznamovat, pan se sklidnil, takže já jdu se ptat úřední záznam. Ano.